50% tratí. Válku o vlaky rozpoutalo rozhodnutí ústavního soudu. Ten zrušil úsporná opatření u stavebního spoření. Stát tak přišel o 6 miliard korun. Aby se díra zaplnila, kraje mají přijít o dotace na vlaky. Ty jim na 10 let dopředu zaručilo memorandum Fischerovy vlády. Podle Kalouska na to ale úřednická vláda neměla právo. Povinnost zajišťovat dopravní obslužnost v regionech je odpovědnost krajů, nikoli státu. Kraje prý ale nemusí přijít o celé 2,5 miliardy. Míra té redukce se logicky bude odvíjet od ochoty krajů mobilizovat vlastní prostředky tak, aby dopad na občany byl co nejnižší. Jestli mají sociální demokraté na krajích peníze, aby si za miliony vybavovali kanceláře, pak by měli mít i na autobusovou a železniční dopravu. Třeba Středočeský kraj hradí studentům a žákům jízdné do školy a zpět. Já myslím, že by se asi nejvíc ušetřilo, kdyby se zrušil pan Kalousek i s jeho ministerstvem financí. Odbory požadují schůzku s premiérem. 17. května prý rozhodnou o případné stávce. V případě, že se budou likvidovat dotace na osobní dopravu, tak budeme nuceni ukázat občanům České republiky, co to znamená. Tak jim jeden den ukážeme, co je to republika bez vlaku. O osudu regionálních vlaků má rozhodnout vláda příští týden. Podporu nejmenší koaliční strany ale nemá. Věci veřejné se postaví za kraje a za České dráhy. Kalousek s Haškem se znovu sejdou v úterý. Zatím stále věří v dohodu. Nevylučují ale ani to, že spor skončí u soudu. Lenka Pastorčáková, televize Prima. Velmi smutná zpráva přišla dnes z